Hezký den, milí diváci. Po dlouhé době vítám ve studiu naši Zdeníku Jordánovou. Dobrý den. Ahoj, nás to fakt, pro mě to je dlouhá doba. Tak jsem ráda, že tady zase máme. A já si myslím, že se máme opravdu o čem povídat. Nejenom o těch krásných knížkách a mandalách, ale o životě, o cestě. Hmm. O cestě ven z toho, co jsme si prošli. O vizi, O cestě dovnitř. A o cestě dovnitř, co? ano. Teďka ano. téma současný. Ano. Cesta dovnitř, protože na tu se po staletí zapomínalo. Samozřejmě ne všichni, ale to je to, o co se teďka hraje. O co tady teďka jde. Já bych začala s tím, jak se máš. Jak se máš, jak se ti daří? <laughs> Já myslím, že tak trochu stejně, protože Dělám věci, které dělat chci, které vím, že jsou mým smyslem věci, které um, miluju, jsem na místě, který miluju. Takže to je všechno v pořádku. Jen samozřejmě mě dělá starosti, tak jako všem kolem, to, co se děje. Takže vím, že se to děje tak, jak se to dít má, vím, že je všechno v pořádku, vím, že je to léčba tady nás všech, celého světa. Dokonce vím nebo cítím, že už se stalo to, co jsme si přáli, ale přeci jenom, když přijdou určitý situace, určitý události, no tak je to takový soustavný trénink, bych to tak řekla. To je teda trénink, no. ale prosím tě, co jsme si přáli a co se stalo? No. Mluvíš co o události jako co takové? Co se stalo? Já myslím, že už všichni jsme delší dobu cítili, i ty, a už určitě mnohokrát jste o tom mluvili, nebo ty si to cítila, všichni to cítili, že tak, jak žijem, tak, jak, jak běží náš svět, že není úplně v pořádku. Všechno bylo asi takhle. A všude ve všem se dělo tolik přídavných, nesouvislých, nesmyslných věcí, že už toho prostě všeho bylo moc. A já myslím, že každý z nás trochu cítil, že se něco stát už musí. Něco se musí stát, protože žili všichni venku, ve světě venku a. Ten náš svět se stal už takovým rozjetým vlakem, který se musí nějakým způsobem ukáznit. Já to tak aspoň vidím. Musíme se dostat zpět k sobě, kdo my opravdu jsme. Trošku se vzdát té hmoty. Byli jsme zastaveni. Já to vnímám jako boží zásah, který samozřejmě jsme si vytvořili my sami, protože my sami ho potřebujeme. A přinesla to správný ovoce? Máš pocit, že většina lidí tak nějak naslouchala tomu, co se po nich chce, aby se zastavili a, a zabývali se sami sebou? No, jak to vidíš? Do jaké míry to bylo úspěšné, ten pokus no, s námi? Uh, já myslím, že ten pokus, já bych to úplně neviděla jako pokus, ano. i když možná můžeme to tak nazvat, je to takový soustavný proces po staletí, dávno, dávno již tomu, kdy my prostě jsme vstoupili sem na tuto zem, postupně v různém pořadí se tady prolínáme. Každý z nás vlastně jsme odinut, jsme někdo jiný, jsme z jiných hvězd. Každý přicházíme z jiného místa ve vesmíru, ale máme, dle mého názoru, jedno společné. A sice, že všichni pocházíme z jednoho zdroje. To znamená, že všichni jsme stvořeni vesmírem, všichni jsme stvořeni Bohem, všichni jsme stvořeni božím vědomím, a náš úkol tady na zemi, ať už sem přijdeme v jakýkoliv době, v jakýkoliv podobě, kdykoliv, za jakýchkoliv podmínek, tak je jediný dostat se k tomuto zdroji. To znamená začít ho cítit v sobě a začít ho zmotňovat tady na zemi. To znamená dostat se do komunikace s tím zdrojem a vlastně... Řekli jsme si, asi, já to takhle vnímám, eh, každý z nás, že tu určitou část sebe sama, podle svých eh, talentů a podle toho, co jsme si kde si vybrali, takže zhmotníme tady na zemi a staneme se součástí Boha. A to je podle mě nevyhnutelný. V tom jsme prostě. A když na to zapomeneme. Ehm, Až Větko, já mám poslední dobou pocit, že eh, trochu. Že jsme trochu hodně spupný, bych tak řekla. A že tady na zemi se rozvinul takovej, taková jedna naše vlastnost, že máme dojem, že máme volbu. Že můžeme pořád se rozhodovat, jak chceme a že můžeme vlastně dělat cokoliv. Ale pokud my pocházíme z Boha, od Boha a jsme stvořeni Bohem, tak tu volbu vlastně nemáme. Protože my jsme tím. My máme prostě dané věci hned od začátku, jak máme jít v tom svém životě, jak, kam se máme ubírat. To je prostě daný už naší jako podstatou nebo naším tím podstatným vědomím. To, co v nás skutečně je, to, co nás tvořilo, tak, tak to je to, co nás vede. A my s tím musíme prostě stále komunikovat. A pokud se odkloníme, je to, to jsou taky takový ty známý diskuze, pořád dobro, zlo a tak dále. Já si myslím, že zlo je odklonění se od řádu, nebo odklonění se od Boha, kým my od své podstaty jsme. Takže prostě, když se narodím jako želvička, tak jsem prostě želvička. A nemůžu být pejsek. Ale když se někdo snaží o to být pejsek, no tak mu to přinese určitý problémy. A když ty problémy nevnímáme, tak pravděpodobně přijdou další problémy. Pak my zase se snažíme potlačit pocity, které v souvislosti s tím máme. Pak vymýšlíme nějaký konstrukce, jak to zařídit, jak to udělat, aby jsme se stali tím a on. Já to vidím jednoduše. Jsme ve smíru. Jsme z vesmíru. Takže musíme být s vesmírem prostě ve smíru, v souladu. Nechat se vést. Nechat se vést. Tím něčím hlubokým v sobě, což je podle mého názoru ta původní vize toho života tady na zemi. A s tou jsme stvořený. Tu do nás vložil Bůh. Takže my nemůžeme ji nám jít. My ji musíme prostě tvořit. Uh, udělat to. A všechno, co tomu není podobný, tak nám způsobuje bolest. Stejně když třeba se někdo narodí nebo inkarnuje do mužského těla, ale necítí se, nebo nechce být mužem, a pak teda volí jinak, nebo že třeba se, se cítí jako žena, nebo se chová jako žena, uh, Jaké tady jsou pro něj následky? Nebo jsou tady vůbec nějaké následky, když navážu na to, co si teď říkala, že vlastně si způsobem máme i nemáme volbu, že máme každý tady svoji cestu? No samozřejmě, že máme volbu to neposlechnout. Ano. To máme. Já si myslím, že všude, Ale... kde není volno, ano. všude, kde nejdeme s krásným pocitem, všude, kde necítíme to vedení, všude, kde jsou problémy, tak tam je náš vzdor. Nic víc. Já to mám jednoduchý. No dobře, ale říká, když se někdo rozhodne, že nechce být želvou a chce být pejskem, tak za to nese následky nebo ty problémy, které mm. A ti tím už jenou... je to řečený. Mm -hmm. Jaký? Mm -hmm. To my nevíme. O toho my tady nejsme. Nikdo to záleží nikdo, na situaci, říkáš. Nikdo nikoho tady netrestá. Mm -hmm. Nic není trest. Všechno jsou jenom důsledky. Trestáme Aha. se jen my sami. To jsou naše konstrukty. To jsem chtěla o tebe mm -hmm. slyšet, že vlastně mm -hmm. uh, jsou to jenom důsledky nějakého ano, rozhodnutí. Ano. Takže v podstatě máme svobodné rozhodnutí. Jenom musíme nést důsledky, když se třeba rozhodneme a jdeme proti svému proudu. proudu Jenže svého to osobu. není svobodné rozhodnutí, to je vzdor. Jak to ten člověk pozná? Jak to lze vůbec poznat? Já se celý život zabývám příběhy lidí a vlastně víš, já jsem si dřív myslela, že jich je třeba těch modelů 300 hmm. nebo 500. Pak jsem si myslela, že jich je 100, pak 50. A tak se mi to pořád snižovalo, až jsem vlastně došla k tomu, že existuje jenom jeden. Buď to je pravda, nebo není. Hmm. A to je. O tom je to prostě celý. Musíme hledat pravdu. Musíme ji hledat uvnitř sebe. Protože v okamžiku, kdy se nám něco vybaví nebo něco přichází k nám do našeho života a osloví nás to, tak, tak naše tělo nám to dá znát, my to cítíme, my máme najednou, prostě máme husíku, že máme prostě, i kdyby to byla nějaká třeba rádoby negativní, nebo jak tomu můžeme říct zpráva, tak nám je ale prostě stejně krásně. Já, já tohle miluju já miluju tohle vedení a miluju tyhle ty zprávy. Já, já bych, já, bych, chtěla tady dneska říct, aby si všichni lidi tohle uvědomili, že jsou vedeni, že, že, ten Bůh a ta podstata a to, za co, na co oni byli stvořeni, proč se rozhodli sem jít, ta v nich žije, ta je vede. A tu nemůže nikdo omlčet, ta tam prostě je. Jenom ji nesmíme bránit, musíme ji nechat prostor. Musíme um, přestat pořád vymýšlet, protože však to znáš. Jeden se cítí nepřijatý, druhý nemilovaný, třetí zase si myslí, že je vošklivý, čtvrtý je tlustý, pátý je takový makový, každý je nějaký. Ale to jsou všechno jenom konstrukce. Tohle naše utrpení a tenhle náš problém skončí jednoho dne. Až my pochopíme, ale opravdu pochopíme, že si to prostě děláme sami. V podstatě ta mysl je plná různých programů a záleží na rozhodnutí, kdy, kdy člověk to chce, z toho chce vystoupit, viď? A chce být veden tou vyšší silou a ne uh, právě těmi programy, tou iluzí, které žil, že? No. Ale já si myslím, že se taky hodně, jako dneska lidi snaží, je hodně informací o tom, jak z toho vystoupit. Ale hmm. já si myslím, že to můžeme prostě nechat být, že prostě určitých věcí si vůbec nemusíme všímat a je důležité, abychom čekali na to něco, hmm. co cítíme, že je to ono. Hmm. Takže vlastně, dokud to není to ono, tak to není ono. Takže já třeba, já ti řeknu takovou, takovou Příhodu? Mám prostě několik takových velkých věcí v mém životě, které mě tak jako navedly na tu, na tu moji cestu. Tak zaprvé ráda bych tady mluvila o té nové zemi, o té vizi, mm -hmm. ke které se možná dostaneme. Takže já jsem od malička vlastně si na to hrála. Já jsem od malička prostě kreslila, čmárala, psala, dělala jsem si svůj časopis. A tam jsem prostě měla, jakože to je moje země. A tam to bylo nádherný. Tam, tam, se všichni měli rádi. Totiž my jsme to hráli s kamarádkou. A kamarádka tam měla taky tu svoji zemi, ale tato tam měla takový vymakaný. Tam měla módu a časopisy a měla i vězení a soudce a, a různý. Jako, tato měla takový hodně jako... Um, propracovaný, ale jako spíš asi v souladu s tím, co, co žijeme my. A já ne, já jsem měla jenom to byl ostrov. Tam byly lodě, bylo tam nebe, byly tam prostě skály, rostlo tam ovoce, byly tam rostodivní zvířata a všichni se tam milovali. A hmm. já jsem pořád jenom kreslila tohle, pořád jsem kreslila to moře, kreslila jsem ty skály, kreslila jsem ten pocit, který jsem tam měla. Hmm. A já si myslím, a to bych tady ráda řekla, a já, já tomu věřím, že eh, kdyby to mělo tady dopadnout špatně, tak já bych tady nebyla. Protože není možný, abych já se něčím takhle od malička zabývala a ono se to v tom mém životě nestalo. Hmm. Takže to je pro mě eh, taková takový vedení nebo taková prostě zpráva, kterou já takhle vnímám. A e, myslím si, že když člověk trošku chytí tu niť toho, že je tady za nějakým účelem, že hledá svoje nějaké svoje poslání, nastavení, že jo, o tom je ta moje první knížka Poznej svůj cíl. To je úplně, to je takový začátek, úplně to je taková učebnice, od které se všechno odvíjí. Já, já si vzpomínám, že e, to ještě jsem měla nový počítač, ani jsem vlastně nějak kolem toho roku 2000 moc tohle ještě nebylo, nebo aspoň v mém životě, nebo v mém prostoru. A teprve jsem si zařizovala nějaký e-mail a tak jsem se učila trošičku s tímhletím pracovat. A psala jsem články do Astra, a do tenkrát, myslím, do ezotery, to už taky existovalo, to mm -hmm. už jsou dlouho tyhle mm -hmm. ty krásné naladění lidi. A já jsem jednou napsala článek do ezotery, který se jmenoval Poznej svůj cíl. A ten jsem odeslala, on vyšel a za několik dnů na to, bylo to právě o tom cíli, o té naší představě, o tom, že každý sem jdeme s nějakým prostě záměrem a tak. No a za několik dnů na to jsem dostala e-mail, jeden z prvních e-mailů, který mi takhle přišli. Byl tam přiložený obrázek. Ten obrázek později, po mnoha letech, vyšel na stránkách šestého dílu knih Anastázie, Rodová kniha. Hmm. A vlastně to bylo hrozně. Já, to já jsem ho neznala do té doby. Já, ani se mi nepodařilo zjistit, vlastně, odkud ten obrázek je. Je to nějaký ruský malíř. A k tomu byl přiložený ten obrázek a bylo tam napsáno: Tak už konečně pište. <laughs> já myslím, že tam nebyl ani podpis. A já jsem na to teďka koukala. Koukala jsem na ten obrázek. Hmm. Až ten obrázek. Já úplně do dneška mě úplně mám u srdce takový, takový blaho, že to bylo něco. Tam bylo, jako, to byla takový jako stůl v přírodě, jenom na kůlech, tam byla otevřená kniha, u toho byla svíčka, tam byla nějaký pero a bylo to jako v přírodě a koukal tam takový jakoby anděl na to, okolo byly modříny, borovice. A bylo to nádherný. A akorát tam byly Brajle. to jsem si říkala, ty bych nepotřebovala, no ale tak asi vize zafungovala. Tak no a na všechno se dostane. Prostě jasná zpráva. No ne? a tak, tak už pište. Ano. A, a začala si. Tak jsem si řekla, no tak už asi se na to nemůže nikdo koukat. <laughs> tak jsem napsala tu první knihu. No. A pak se to všechno jako odvíjelo úplně tak nádherně. Já si myslím, že jak říká Einstein, jen blázen si může myslet, že tím, že bude dělat, co nechce, tak získá to, co chce. Hmm. Takže e, asi je na čase, abychom každý z nás, každý určitě má takovejhle nějaký moment, který v jeho životě mu dal ten impuls, nebo už mu to prostě jako stvrdil, nebo prostě řekl: Teď už musíš prostě, teď už to musíš dělat. Takže. Um, tak se začala dneska. Už si napsala skoro 20 knižků. No uhum. A tahle jedna z těch posledních, si úžasná? No. mě to tak oslovilo. Uhum. Se mi moc líbí si úžasná. Tak je to taková kreativní pomůcka. Říkala jsem si, že když je to ta tvořivá síla uhum. ženská takže tomu dám trošku jinou podobu, abych tam mohla dát i nějaký fotografie a mohla jsem tam dát i tu mandalu, kterou jsem k tomu nakreslila ženskou. Tak je to o ženských nástrojích a o odvaze vlastně ženský síly už vstoupit do tohoto světa a být viděna. To znamená nečekat pořád na to potvrzení, na to pochopení, na, to, na ten impuls vlastně ze strany Mužské síly, neříkám muži ženy, jo? říkám mužské síly. Ano. Takže ano. aby už promluvila, aby skutečně tato tvořivá síla promluvila a byl konec vlastně ničení našeho světa. Výborně. Hlavně, aby už konečně byla sama sebou. Což to je... s tím souvisí, když promluví? Ano, ano. tak je sama sebou. A jak to vidíš časově? Uh, protože mnoho proroků řeklo, že vlastně do budoucna ta ženská síla uh, se je třeba, aby se prosadila, aby tady nastala rovnováha. Jde je to, je, je to dobře dopředu z tvého pohledu? Uh, já Jsi s tím spokojená? Já myslím, že problém s tím prosazením se, protože to vždycky trošičku vnímáme jako, že to je ven, uh -huh. jako jo, tak ono to jakoby je ven. Ale co takhle já pracuji s ženama, nebo co vlastně jako za celou tu dobu mám zkušenost, tak vlastně to, co nepustíme ven, tak je zmatek i vevnitř. Takže v okamžiku, kdy si to ujasníme uvnitř a víme, že to tak je, tak pak už není takový problém to pustit ven. Takže je to vlastně o té mužské, ženské síle v nás, že jako jsou to takový ty dva aspekty, že jo. Um, Takovéto hodnocení v té jedné rovině, my jsme si zvykli tady na té úrovni těch konceptů nebo konstruktů, že jo, toho, jak to prostě tady je nastavený, tak všechno hodnotit dobře, špatně. A to je pořád taková ta rovina, kdyby, kdyby náš život byl hloubka třeba 100 metrů, tak vlastně tohle je hloubka 2 metry. Ne. A my v těch dvou metrech pořád tohle to hodnotíme, že jo není jakoby problém, že by to bylo špatně, protože v určitých momentech to špatně není, že? Protože třeba babička je měký i pobl, takže když napíšem tvrdý, je to špatně. Takže v tomto případě to můžeme použít, protože výsledek jakoby je známý, nebo víme, kam se chceme dostat, jo? Ale pokud používáme toto hledisko nadměrně, tak se pak stane to, že abychom my mohli hodnotit, tak chceme mít očekávaný výsledky. Takže pak si vymýšlíme, kam to má vlastně dojít. No a tím je potlačená celá ta tvořivá síla. Takže vlastně, pokud se má používat, tak my nevíme. My to tím vlastně to nejistota. Nežíme, no, tak je tam prostě mozek, je to vymyšlené, protože na Boha nikdo nemá. To jo. Ale je tady ještě jeden smysl pozorování, kdy vlastně to není o hodnucení, ani ohraničování, jenom pozorování. Tak já se tě spíš většinou dneska ptám na to, jak ty to máš vypozorovaný, jak, jak to vnímáš, jako ta nálada ve společnosti, když jako máš postřehy od konkrétních žen nebo vůbec ze společnosti. Samozřejmě ta evoluce tady je, když to srovnáme, jak to tady probíhalo před 40 lety, tak ty ženy nebo ten ženský princip, ta ženská síla neměla. Takový prostor se vyjádřit, jako teď, to, to rozhodně, že? Já si myslím, až že to jsou taky konstrukty tohle, že my to nevíme. Já mm -hmm. prostě si myslím, že všechno, co vzniklo tady na Zemi, tak je prostě koncept. Jasně, že jo. My nikdo z nás nevíme, jestli to tak skutečně bylo. Takže mm -hmm. já mám mnoho svých vizí, já, já se bavím s lečím. já se bavím prostě s přírodou, bavím se se zvířatama bavím se s modrýma bytostma z Atlantidy, bavím se e, prostě s různýma předkama našima, nebo volám si různý šamany. Mm, já myslím, že to je jinde ty odpovědi. Že nejsou v našem světě. Protože všechno, co je v našem světě, tak je vymyšlený, Takže e, musí, e, musí se vytvořit v každém z nás prostor, do kterého vstoupí když to zjednoduším Bůh a ten promluví a ten řekne co teď v tuto chvíli je potřeba ale on nám nebude říkat jak to dopadne když mm -hmm. já kolikrát jako třeba dostanu nějakou odpověď teďka jsem si říkám tak já vždycky, když už mám jako pocit že ještě možná bych řekla že všichni ty lidi kteří dneska mluví ty úžasné lidi je to fantastický protože jich mluví spousty a říkají nádherné věci ale každý vždycky řeší to, co zrovna teď řeší, to, co ne je pro něj či. důležitý, to, co on teď potřebuje říci. Jo? Takže nemůžeme to vydat jako za prostě nějakou obecnou pravdu, že teď je to takhle, všichni budeme teďka dělat tohle. Jo? Takže hmm. každej každý se posouvá, každý má tu svou, prostě ty svoje vhledy. A je krásný, když o tom lidé mluví. Já jsem se. Hmm, kdybych měla to vzít podle sebe, tak já samozřejmě mám kolem sebe určitý lidi. Takže pro mě to je nádherný, jo. Ale pak jdu třeba do Lidlu, že jo, a, a tam prostě na mě zavolají prostě nějakýho tadyhle sekuritáka, že nemám roušku, že jo, a už je ten svět trošku jakoby jiný zase, no. Mm. Um, jo. Tak do Lidlu nechodím prostě, no. Takže všechno je to o tom, teď jsem měla trošičku takový pocit, že potřebuju nějakou informaci, tak jsem si říkala, no tak Uh, teď ty šamani. Mě fascinují šamani, protože uh, my totiž v současné době potřebujeme všichni pochopit, že jsme spirituální bytosti. O tom to celý je. Že, že, že jsme bytost, která žije uvnitř, že máme vědomí, kterým jsme vedený. A to je vlastně to, o, o čem to celý prostě je. A tak jsem si říkala, no tak si zajdu někam, no uh, mám docela ráda uh, písničku od Kabátu šaman, tak tam už je to řečeno, že jo? nikdo nemá tolik sil, aby ho něčím urazil. To je jenom pro něj hvězdy vyjdou. Hmm. Tak jsem si říkala, no tak si zajdu, si něco zase, nějakou informaci. No tak jsem si zašla takhle, vždycky jdu na nějaký místo nebo kam mě to tak zavede a tam ti stál Vinetu. Vinetu. Víš, kde je Vinetu? Vzpomínáš? Hrála jsi na Vinetu? já ne, ale vím byl, ne. byl ne. Na Vinetu. Vinetu. <laughs> já jsem si na ní hrála celý dětství. Mě tak. fascinovala ta, ta pravda a taková ta... ta se prostě se minulovali Indiány, No a on tam stál takhle na tom kopci a vláli mu ty vlasy a, a to a, ani nic neříkal. Tak já jsem tak na něj koukala a říkám, no, hele, ale ty se nechal normálně zabít. Ty se nechal zastřelit. Protože úplně jak jsem na něj koukala, tak se mi najednou před očima jako um, objevil ten, um, ten, ten úryvek z toho, nebo ten kousek z toho filmu, kdy vlastně stojí Olšetr a on si před něj stoupnul. To je poslední výstřel, že jo, ten, z toho filmu. To jsem plakala tenkrát, ale um, ve svém památníku mám od mýho táty napsáno, buď hrdá a statečná jako Vinetu. Hmm. A... Tak mu říkám, ty se ale nechal zabít. A on říká, ne. Já jsem zvolil smrt kvůli životu. Prostě on by nemohl takhle žít. On nemohl dál žít v tom, co přicházelo. On to věděl. Takže ten život byl pro něj natolik cený a natolik úžasný, že prostě on nedokázal Žít to, co by dál pak žil. Tak udělal to, co udělal. Nebudem to rozebírat mozkem. Je to jenom na pocitu, jo? protože mm. tam prostě se ničeho nedoberem. A tak jsem tak ještě na něj koukala a on pak říkal, no, ale teď už je to něco jiného. Je čas povstat. Mm -hmm. Takže... Jak to myslel? Mm, no, jak to myslel. Asi zevnitř, viď? No. Někdy musíme zase ještě chvilku počkat, mm -hmm. než zase přijde nějaká další zpráva a ta to jako vysvětlí, jo. Není to vždycky prostě hned na najednou. Prostě těch informací je, když přijdou zevnitř, tak jim někdy nerozumíme, nebo... Já jsem tenkrát taky na to koukala, na ten obrázek. Já jsem nevěděla, že se mi za deset let objeví na knize, kterou dostanu jako rodová kniha a že já si půjdu prostě koupit pozemek a e, založím místo, kde my budeme jako rodina žít a kde jsme vlastně jako všichni a kde jezdí spousta přátel a kde prostě je to vlastně naše rodové místo. Už dávno, dávna. Takže tohle je prostě nádherný, že, že můžeme si vytáhnout to tajemství těch dalších kroků a že můžeme jít dál. Já vím, že jsme prostě všichni propojení a všichni vědí o všech, jen prostě to úplně nepoužíváme. Já si vzpomínám na jednu takovou, nebo je nám to pořád málo, je nám to pořád málo. Jako máme pořád pocit, že musí něco proběhnout venku, že se musíme bavit, že musíme něco, ale tahle zpráva, která přichází uvnitř nás, ta je prostě, já vždycky z toho žiju několik dnů, několik měsíců, protože ono, ono se to potom jako rozvíjí. Ještě to má pak další pokračování. A je to nádherný. Ty vlastně k těm různým poselstvím, který uh, přijímáš, uh, nacítíš se na ně, potom nám uveš takhle krásnou mandalo. Můžeš ji ukázat no, Jo, jo, jo. <laughs> Ta se jmenuje Vesmírná, tahle, veď? Mm -hmm. mm -hmm. To je, vlastně mandaly jsou takový uzavřený souvislosti, takový kruhy něčeho, co pochopíme a vždycky, když něco pochopíme, tak zase můžeme jít o kousíček dál. A tahle ta mandala je o tom, že jsme všichni přišli z hvězd. To znamená, že taky to provázelo takový můj, takový moje životní období, kdy, kdy prostě jsem šla někde večer a najednou jsem se úplně mě jak magnetem to prostě přitáhlo na oblohu A vždycky tam byl Sirius. Mm -hmm. A jako já jsem úplně byla jako vytržení, já jsem byla úplně z toho vždycky uchvácená a cítila jsem takovou energii, úplně brnění po celém těle. A vlastně pak jsem napsala knížku Sirínek na cestách, mm -hmm. která je o chlapečkovi, který se vydal vlastně na zemi, aby pomohl dětem. Když ale pak jednoho dne, to už jsme si tady povídali, kdysi. Mm -hmm. Přišel na to, že jim ale nemůže pomoct, protože si stejně musí pomoct každý sám. A že to je vlastně to, co mu maminka neřekla, že jim nemůže pomoct. Ale to je právě to naše uvědomění. To je to, kam my potřebujeme teď vystoupat. Pokud my začneme sami sebe vnímat jako spirituální bytost, a o to myslím, se teď hraje a začneme vlastně cítit, že řídíme svůj život, že to vědomí v nás nás posouvá a ukazuje nám ty patníky, ty jednotlivý kroky, kterými my vlastně jako rozvíjíme ten svůj život, tak vlastně pak budeme ochotni to vidět i v těch ostatních. I když se nám jejich kroky třeba nelíbí. Mm -hmm. Hmm? No, a otázka je, kde je ta hranice mezi tím, kdy... Na to taky nemůžeme vykonstat rozumem, kdy máme pomoc a kdy nemáme pomoc. To je od situace ke situaci, viď? No, a vlastně... Možná jsi slyšela teďka, určitě to víš, hodně se teďka mluví o Bruno Greningovi, o fenomenálním léčiteli, že jo, který v určitý době působil, zemřel v roce 59 tak on dělal třeba to, že třeba den tam na něj ty lidi čekali. No, tak my bychom si řekli, no tak co si jako tady o sobě někdo myslí. Ale ty lidi tam čekali, ty lidi prostě chtěli to uzdravení, oni tomu věřili. A když on přišel, tak to uzdravení dostali. To znamená, že se to stalo. Protože ono se to stalo. Mně to přichází ze všech stran teďka. Že to, co my hledáme, už se stalo. Už se to stalo, jen se k tomu prostě nemůžeme dostat ještě, protože máme spoustu takových konceptů a spoustu těch našich názorů, které jsme si vymysleli, vykonstruovali a my se prostě přes ně musíme nějakým způsobem prostě dostat. Um, já to vím, že už se to stalo, protože... A můžeš tím k té nové zemi? Ano. Já Který jsem... všichni popisují jako to, že se to stalo, popisovali jako, že přijde událost. Tak to no nazývala ta... většina lidí. Hm? Událost je v nás. Ona, ta Nová Země, žije v nás, protože my jsme z ní přišli sem. My jsme s touto vizí přišli sem na planetu Zemi, aby jsme ji tady zhmotnili. A my jsme se každý z nás sekli na nějakých věcech. Třeba to jsou takový věci známe z příběhu, že jo, teďka prostě přijdu, jsou mi tři roky a teďka najednou prožívám krásný okamžik s maminkou a, a, maminka vaří a já se tak hezky cítím a tak na ní koukám, mám tam pastelky nový, tak si řeknu, no tak já mamince nakreslím obrázek, no tak vezmu pastelky, začnu kreslit obrázek, no, mami, podívej, a ah, dítě, zjistí, že jsem nakreslila obrázek na zeď, no, tak maminka zrovna nemá pochopení, že jo? No, a dítě si řekne chytře. Asi nemám tady na zemi dávat nikomu najevo, že ho mám rád. No. A je koncept hotový. A od tohoto okamžiku. Prostě kdykoliv bychom někomu měli projevit, že ho máme rádi. No tak prostě si vzpomeneme na tuhle příhodu. Ale. Pak z toho je zase tisíce dalších věcí, kdy prostě minule jsem dokonce našla někde na nějakém webu, jak tam bylo video, jak se naučit milovat svoji matku. Jo, Tak to mně už jako opravdu přijde hmm. přijde už moc, protože myslím si, že prostě jsme nepochopili svoji lekci nebo nenaučili jsme hmm. se na tom nic nebo teď přeci my jsme domluvení, teď to není žádná jako náhoda, teď ta naše máma jsem taky od mojí mámy prostě chtěla pořád, abych chápala to moje kreslení, ty moje čmáranice, to moje všechno, prostě tu novou zemi, všechno, ty moje papírky. Ona mi to vyhazovala, pro ní to byl bordel prostě. No. A cítila se se Ale... být nemilovaná? Ne, ne, na co si nakreslá nový. <laughs> a mám to zase vyhodila. No, tak prostě jsem to dělala pořád dál a dál. Mm. Víš, tak jak to, že jeden, stane se to jednou, Jeden člověk ho to zlomí a cítí se najednou mít na celý život nemilovaný a ten druhý pokračuje, jako by se nechomiloval. No, necítí... protože to právě záleží na tom, jako, jak nás to jako zajímá, jak se u toho udržíme. Že jo? Někdo prostě se rozplyne v tom vnějším, někdo víc zůstane v tom svým. Záleží na úrovni uvědomění té duše, záleží prostě na mnoha věcech. To my nevíme. Kdyby jsme tohle všechno měli vědět, tak bychom sem nemuseli chodit. Hodně faktorů. Vidět? Každý, Každý člověk má svůj. říče nikdo něco namluvil na zeď a nejno nemilovaný. No, že, ale to... maminka neřekla, jako ty mi nedávej najevo, že mě máš rád. Ona vůbec nemluvila o tom, ale maminka jestli tady někdo má někoho radši rád. Na papi, Ona já budu radši na mluvila přesně tak. Ano, radši, radši no, na no, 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 ale jako prostě my jsme si to takhle vysvětlili. A někdy jsou ty lidi v tom tak urputný, hmm. jako jo, že prostě se jim tohle stalo. A prostě eh, ta... Já myslím, že Současná situace, teda když už bych vyslovila to slovo, u mě teda v mojí realitě není, ale když už bych řekla ten virus, tak my mu říkáme u nás soukromně virus chudák. <hý> virus chudák. Protože prostě jakmile se začne někdo cítit jako chudák, no tak prostě začne si stěžovat, začne prostě to vidět v těch druhých a začne vlastně od sebe odhánět to svoje poučení, to svoje eh, tu, tu, ten svůj růst, vlastně. A nejenom je virus na světě, jo? U něj. Prosím, že? E, mluvíme o virus chudák. No, virus mm -hmm. chudák. Virus chudák. E, víš, já jsem si, nedávno se mi o tom zdálo. Mně se vždycky o těch věcech zdá. Já jsem si vzpomněla, mm, je to takový možná pro mě, jako třeba někomu to může přijít připadat, že to se mnou nějak nedává smysl, ale já jsem se naučila na tom hrozně moc. Já jsem hrála závodně volejbal. Do od svých, já nevím, 13 nebo 12 let, do nějakých těch 25. Hrála jsem ligu, takže opravdu to bylo na jako vysoké úrovni relativně. Pětkrát týdně tréninky, soboty, neděle, mistráky, takže prostě opravdu to byl. A já si vzpomínám na ty moje začátky. Jo. Já byla hubená, prostě vysoká samá ruka, samá noha, prostě jsem tak úplně nevěděla, co s tím. A vždycky letěl ten balon, prásk, že jo, já než jsem se hnula, jo. A teď to bylo pořád, stojíš tam jak vidle v hnoji, že jo, trenér, po druhý zase, zase tohle to, pohni se, tohle, a furt bylo něco. A já pořád koukala a říkala jsem, co chce? Co na mě chce? Vždyť, já, já přece dělám všechno, co můžu, já se snažím, přeci. Já se snažím. Ale prostě zase to nebylo ono. Jo, prostě já jsem se snažila. A pak jednoho dne se stala taková zvláštní věc. Prostě zase takhle šel ten míč. Jo, my jsme trénovali samozřejmě různý přebíhání. Trénovalo se takhle, takhle, volejbal je poměrně technicky náročný, takže než si vůbec ty lidi zahrajou, tak minimálně pět let prostě... Hmm se trénuje nějaký pinkání, bagry, tohle, to, že jo, všechny možný. E, no a tak e, se taky přebíhalo, že jo, když oni jdou na ten blok, tak ty víš, že máš i tamhle, tamhle nebo to, ale mě se nějak nikdy nechtělo. Já jsem jako chtěla, aby mi řekli, co mám teda jako dělat, aby to bylo by dobře, jo. A pak jednou se něco stalo a já jsem tam stála. A teď jsem cítila, že jako jsem se tak zvláštně by narovnala. Přišlo taky jako trochu světlo. Já jsem udělala to, co na mě chtěl ten trenér, Aby jsem se takhle přikrčila a snížila jsem se vlastně do té pozice, v které se můžu jako rychle hejbat, jo. A najednou jsem začala jako ten míč takhle sledovat, jo. Najednou. úplně. Já si úplně pamatuju na ten moment, kdy jsem začala úplně tak jako by přešla. Protože jsi pochopila, co po tobě chtěla. Já jsem se dostala najednou jako do toho proudu. Ano. A od toho okamžiku byl můj život prostě úplně jiný. Jako on už mi neřekl nic. Mm. Jenom, jenom pak třeba říkal, no, no mohla si jako tohle vědět trochu. No já vím, já vím. Prostě já Dačala jsem... Začala si mu naslouchat. Ani, já jsem prostě ochota. Lidi musí v sobě najít ochotu. Naslouchat. Ochotu se učit. Mm. Ochotu tvořit. Mm. Ochotu prostě přestat řešit dobře, špatně, jsem blbej, jsem makovej, jsem takovej, ale prostě chtít to. Mm -hmm. Protože to tělo nám ty možnosti dává a jako od té doby, já jsem se na tom naučila tolik, já jsem se naučila prostě ty úhly, že jo, naučila jsem se i v tu chvíli na tom správném místě, počkat si jít, rychle zastavit se, odhadnout. To magie, já jsem za ní prostě vděčná, protože... čili reaguješ na život, tak, na výzvy života. tak, tak. tak. Nasloucháš? Tam je tohle, myslím, že u každého člověka musí tohle nastat, kdy se prostě rozhodne do toho jít. A tak to je. A to je prostě krásný okamžik, protože pak už vlastně trochu, jak se říká, když se naučíme jeden jazyk, naučíme se druhý, mm. naučíme se i třetí, že jo, prostě pak už není s tím uh, jako takový problém, protože trochu ztrácíme to ego, že jo, který si pořád myslí, že je nejchytřejší a jdeme prostě do toho, no. Ale v podstatě ono to totiž není vůbec lehký. Jsou typy lidí, kteří jsou v sobě, jsou sami sebou a velmi těžko reagují na vnější svět. Nebo hůř a pomalej, protože mají svůj vnitřní svět a v tom si žijou. Pak jsou typy lidí, kteří to mají přesně naopak a je velmi těžké být někde uprostřed. Najít tu rovnováhu mezi tím, co chci já, jak to mám já a mezi tím, co ode mě chce vnější svět a co je správně a co je pro mě už evolucí. Tím, že já vnímám, co se po mně chce, nebo, nebo co mi ten svět nabízí, co, jaký má varianty. Je to těžký, ale opravdu je to těžký. Já úplně nevím, jestli je to o tom, co ode mě vyváž, chce vyváž. vnější svět. Já si spíš myslím, co já chci tomu vnějšímu světu poskytnout. Ale taky, tak čím si člověk starší, tak tím to má v obráceně. Že? Ale když si mladá, tak ten, ten, ten svět ti nabízí Uči, učit se, vyvíjet se, být evoluci. Já si to představuji, jako když jedem na kole. Když jsi malá, tak se učíš jezdit na kole. A teď je to takový to, že ale jako pořád padáš, Ani. anebo prostě se hodně vychýlíš. A teďka, když se na tom kole naučíš jezdit, tak už jedeš rovně, ale vlastně vyvažuješ pořád, akorát už to není na tobě vidět. Mhm. Takže vlastně eh, žádný náš postoj, eh, všechno, co jsi tady před chviličkou z mýho pohledu vyjmenovala, tak je vlastně. Um, problém jenom tehdy, když je toho moc anebo málo, když je to v nerovnováze. No. Takže žádný postoj, žádná věc není, není prostě jako problém, nic není problém, když je tam prostě rovnováha. Vlastně ano. v našem životě není vůbec nic problém, jenom to, že my to vidíme jako problém. Takže Učitě, Když ale... jsme ochotni ano. se učit ano. a jsme ochotní vlastně se čímkoliv učit, co se do našeho života dostane, tak vlastně se nám otvírají nekonečné možnosti úžasného dobrodružství. Ano. A to je to, kvůli čemu jsme tady na zemi. Ano. Protože to, že si budeme zlobit, že ještě nemáme cestu, že nemáme ještě novou zemi, no cesta na sever je volná. Jsme na cestě. Eh, nová země otevřela svoje brány. A my můžeme jít. Já jenom chci říct, že právě, že najít to rovnováhu je nejtěžší, že to je o životním uh, uh, předělu, o životní zkušenostech. Že to a je to nejtěžší. Je to ale v každém, každém dosáhnu, okamžiku. Tak... No. To není, že toho dosáhneme a pak už to nebude. No to, ne, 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 to se prostě dělá to tě... pořád. Ano, ano. No, no. To se prostě, nesmíme být na to líný, dělat to pořád. No, to mm -hmm. je tak. <laughs> um, já si pamatuju ještě na jednu takovou krásnou příhodu, Kdy jsme byli v Anglii, na, jeli jsme se, já jsem moc toužila vidět kroji v obilí. Hmm. a tak jsem se chtěla jet na to podívat. A tak jsme vylezli jednou, tak jsme byli taky, měli ten pocit. A chtěli jsme vylézt na Silbury Hill, kam se normálně jakoby nesmí, no tak tam nějaký plutek, že jo, tam je. Stonehenge, Avebury, že jo? a e, Silbury Hill, to je takový ten magický trouhelník těch e, staveb krásných. A tak my jsme vylezli na ten Silbury Hill, což je ženský kopec, a chtěli jsme tam odpověď na náš život. A tak jsme tam stáli o půlnoci, zpívali jsme, říkali jsme nějaký, nějaký mantry a dívali jsme se směrem na Avebury. A přišla obrovská bouška lítaly blesky. Přiznávám, že jsem se teda trochu bála. Pak už jsme museli jít dolů. Ale pak se objevilo takové zvláštní světlo. A ten další den pak byl v blízkosti Silbury Hill, kruh obilí, který byl odpovědí na naši otázku. Já nevím přesně, co jsou kruhy v obilí. A jestli to dělají mimozemšťani, nebo jestli to nějaký galaktický vědomí, já, já nevím. Je mi to jedno, celkem. Protože ta odpověď prostě přišla. A dokonce tenkrát v nějakém tom serveru, kde mluví o kruzích v obilí, tak, tak tam vlastně psali, že to byla odpověď pro někoho, kdo byl v oblasti uh, Silbury Hill. Takže vlastně to z toho bylo jakoby jasný, že to je pro nás. A to byl trouhelník, veprostřed měl jako kolečko, jako puntík. Veliký, že jo? Obrovský, to mělo v průměru třeba 70 metrů, ten kruh, možná víc. A mělo to okolo takové dráhy, jako takový. A na těch dráhách byly zase kolečka, a těch bylo 13, Nás bylo 13. To je hezký. Takže každý člověk tam jakoby mm. vlastně měl to svoje mm. místo. Mm. A vlastně my jsme ale na tom pochopili, že vlastně máš tvořit z toho středu, že máš vlastně, takže jsme se pak všichni schromáždili v tom středu, v tom puntíku. A tam jsme zpívali, byli jsme šťastní, protože ten kruh jsme nazvali tvor ze svého středu, ze srdce. Protože to srdce vlastně jenom jediný. Tam nemá, není nic proti ničemu. A cokoliv uděláme, tak je to vlastně to správný. Takže jen musíme být ochotni se učit a Naslouchat tomu všemu, protože ty zprávy tady jsou. Když my je oslovujeme, tak ty odpovědi dostáváme. A to je tak fascinující, že že když se necháme vést, tak, tak ten život je tak prostě zábavný, tak krásný. A je jedno, jaká je doba nebo co se děje kolem. Um, možná, když je trošku tlak zvenku, tak nám to třeba jde ještě trochu líp někdy. Já bych možná se ještě zmínila, že jednu knížku. Mně se všechny knížky vybavují a vlastně já je pak napíšu. Takže vždycky vidím ten ten tu obálku a pak ty kapitoly, a ty to postupně přichází a já to tak skládám a píšu. A, a je to takový nádherný proces jako tvoření, ale takového vesmírného tvoření, že prostě to tak, tak jako přichází. Já si vždycky dostanu do takového zvláštního stavu, kdy třeba dneska, když si ty knížky někdy čtu, tak jsem uchvácená. Já nad tím pláču, protože. Vlastně už jsem to zapomněla, protože je to. Předbíhá to, mnohdy to předbíhá to, co vlastně já žiju. A um, jednu knihu jsem nenapsala. A o té se mi zdálo, a uh, vím přesně, děj. Bylo to asi před 11 lety, a jmenovala se ta kniha ďáblová vakcína. Mm. A. Tenkrát mi ještě dělala obrázky k těm obálkám Janička Sedlmajerová, tak jsme se spolu ještě o tom bavili, jak to uděláme, jestli to budou nějaký plameny, nebo jak to vlastně bude. A já jsem... Já jsem já jsem tu knihu prostě nenapsala, protože já píšu vize. Já píšu krásný. A tohle by muselo být asi sci-fi, nebo nevím, kam bych to zařadila. Prostě nepasovalo mi to prostě do toho, co si myslím, že tady mám za úkol. Ale, ale vím, že to byla vize. Prostě. Stejně tak jako prostě nějaký krok na cestě k těm vizím, o kterých prostě píšu. A. Um, tam Alžbětko to bylo o takový zemi maličký uprostřed Evropy. Já jsem věděla, že to bylo u nás, že to je o nás. Hmm. A e, nebudeme zasahovat do nějakých detailů, protože to bylo velmi podobné tomu, co se děje teď, ale jako, e, bylo to tam ještě trošku dramatičtější, Ale co tam bylo nejpodstatnější na tom, co bych ráda řekla? že při vší úctě ke všem spirituálním bytostem, protože pokud sama sebe tak považuji, tak tak považuji i všechny ostatní, tudíž já vím, že jsou všichni vedeni. Ať to vědí nebo ne. Takže ať udělá jakýkoliv rozhodnutí, je to v pořádku. A my všichni se musíme učit přijmout, že to je prostě v pořádku, protože nerozumíme. Jako, tomu, jak to má vlastně správně být, nebo co, co nás všechno má dovést jako k té cestě. A nebo k té výsledné vlastně realizaci toho našeho nádherného snu. Ale skutečně tam šlo o to, že se lidi tam očkovali a že to vlastně chtěli teda i sami, což jako je docela kompatibilní s tím, co se děje teď. A vlastně ty lidi chtěli jako nemít vůbec žádný jako problémy. Oni chtěli být úplně jako svobodní. To taky tohle to zaznívá častokrát teď. A že chtěli. A že tu vakcínu to chtěli vyřešit. Oni nechtěli mít žádné nemoce. Mm -hmm. Oni nechtěli být nemocní. Mm -hmm. Oni nechtěli vlastně projít žádnou nemocí. Takže tohle byla vakcína, která byla jakoby proti všem nemocem. Jo? To bylo tam jako v tom. Mm -hmm. No a vlastně ale největší problém byl, že to prostě nejde. Protože my nejsme hmota, my jsme boží výtvor. A pokud my jsme boží výtvor, tak když na nás jde nemoc, tak ta nemoc je vytvářená z naší nerovnováhy v naší mysli, nerovnováhy v našem životě. A to tělo je s námi spojené, nedělá nic tělo. Tělo ne v to je nádherný, stvořený, krásný boží dar, který nemá žádný problém sám o sobě. Má problém jenom mysl člověka, která je přebujela. A vlastně, když oni se zbavili všech těch příznaků, no tak se jim to pak ale všechno na konci jakoby sečetlo. Takže vlastně ty lidi před vším, čemu se vyhnuli v tom svém životě, pochopení a těm různým nemocem, tak pak ke konci je všechny měli. Takže vlastně nakonec pak jakoby umírali zmožený vlastně všema těma um, jakoby nevy, nevyzvednutejma lekcema a nepochopenýma vlastně situacema, před kterýma oni se snažili jako utíct. Takhle to tam bylo. To se mi jako stálo. jenom to. Já jsem spisovatel, tak já sbírám a to příběhy. jenom v té zemi, která je uprostřed Evropy? Ono se to dělo let z kdes, ale ano. toto bylo jakoby o této zemi. No. Mhm. Mhm. Jo, tady se to dělo. No, to vlastně nevím, jak to bylo tam boko. Já se na to zeptám. <laughs> no, ale jinak k tomu, že už se to stalo, k té nové zemi, tak já jsem měla teď taky takovou vizi, a to bych možná ráda řekla. Um, byla jsem malá holčička, miminko, a viděla jsem se, jak ležím v postýlce. A ležela jsem v kuchyni a koukala jsem se oknem ven. A to okno nebylo okno v té kuchyni, ale okno na půdě, což bylo trošku pro mě zvláštní, ale tak proč nevidět vody patravejš, že jo? Takže koukala jsem se tím oknem. A tam jsem viděla různé trámy, které tam prostě jsou. Tam věšily maminky prádlo na té půdě, takže tam byl taky zaprášený. Ale to okínko šlo rovnou do nebe, takže nemělo žádné žádný stavby, nikde nic. A já koukala tím okínkem do toho nebe. A teď jsem viděla prout světla, který takhle šel pořád. A bylo to takový stříbrně bílý, nádherný, ze zlatýma prostě nádechama světlo. Takový krupičky v tom byly a ty se pořád pohybovaly a myhotaly a prostě pořád šly. A já jsem se nemohla úplně vynadívat, protože to bylo prostě tak krásný. A já jsem viděla, že to běží kolem celé planety. Jako byl to takový celý prstenec úplně, který obaloval vlastně celou mm -hmm. planetu. A já jsem pochopila teď, že jsem vlastně viděla pole všech možností, že to bylo to, že už se to stalo, že tam existuje úplně všechno, že když já si šáhnu do tohohle toho proudu, což je vlastně, um, hodně o tom povídá teď Honza Rák, že, jo, že vlastně to jsou ty nekonečné možnosti, to kvantový pole, kde vlastně máme všechno, to je vlastně, podle mě, až tohle pochopíme, tak budeme v té nové zemi, protože až budeme mít tuhle tu úžasnou možnost, vlastně jen si tam takhle šáhnout, což můžeme i teď, ale my to z nějakého důvodu neděláme a na to jsem za chvilku přišla, protože jak jsem viděla ten prout a ten prstenec, tak najednou ti pod ním byla taková jako pavučina, jako by takový jako síť a s různýma uzlíkama a tak. A to byla síť těch jako těch konstrukcí, těch konceptů, těch problémů, těch systémů mm -hmm. toho, že historie je taková, tohle se tady smí, tohle to se tady nesmí, tohle to máme dělat. Pak tam byly ty rodový vlastně různý zátěže, všechny ty prostě, co v tom rodě, my jsme u nás nikdy neměli peníze, my tohle to tady, ty holka, ty to určmi takhle. Pak tam byly všechny ty, ty iluze ohledně mužů a žen, jako jo, takže všechno to jako, no prostě všechno. A to tvořilo úplně síť. A teďka, vlastně, když jsem si to jakoby představila, že si člověk jako něco chce stáhnout, tak to musí protáhnout tady touhletou sítí těch uzlíků a všech tady těch mm. konstruktů, konceptů, který prostě máme vymyšlený, jo. A to, co se nám podaří stáhnout, tak je nějaký chudák, který už s tou původní představou let, když nemá vůbec nic společného, nebo je to očesaný, není to už by ono. Jo? Já si třeba můžu představit, že jezdím nádherně na koni, jo. A teď si představím, jak jsem na tom koni, nemám ani úzdu, nemám ani prostě sedlo, teď na něm krásně jedu prostě těma mrakama a on úplně prostě na myšlenku, všechno nádherný, jo. Ale teď, když to chci protáhnout tím vším, jo, Koně, to je úžasný přežitek. Když budeš sedět dvě hodiny, bude tě bolet zadek. Tohle to a tamhle to a tisíc takových, a jsou to potvory a všechny tyhle ty prostě věci. Tak když to vytáhnu, no tak pak je z toho prostě to, jak já zápasem někdy na jízdárně, jo? tak jsem si řekla dost, jo. Takže takhle ne. Takže ty naší vizi musí člověk udělat prostě prostor. Takže představme si to takhle že tam je to pole těch všech možností. Tam je všechno. Tam můžeme úplně všechno mít. Na všechno můžeme sahnout, všeho můžeme dosáhnout. A jenom takhle takým zlatým paprskem si to stáhneme sem na zem. A tady to vlastně uděláme. A to je ta naše nová země. A když budeme mít už takovouhle sílu a nebudeme tam mít žádný ty systémy, kterými to musíme protahovat, tak už z toho žádný paskvely prostě nevzniknou, a bude to ta nejnádhernější krása toho našeho tvoření. Takže je potřeba vždycky to kolem toho jakoby vygumovat, aby to mohlo prostě rovnou jít k nám, aby jsme o to mohli jako požádat a rovnou si to jakoby stáhnout z toho kvantového pole, protože tam to prostě je. A vyšce největší vtip, hmm. to mi přijde nejkrásnější, že v tom poli těch neomezených možností ta síť není. Určitě tak by se neudržela. A i kdyby tam byla, tak my můžeme říct, že zmizí. ano. <laughs> Takže ona může zmizet. A já si myslím, že to je to, co se teď děje. Že mizí ta síť. Že mizí ty omezení. Že mizí tyhle ty konstrukce, kterými máme. A proto si někdy lidi připadají, že najednou se nemají vůbec čeho chytit. Že jako jsou v takovém zvláštním vzduchoprázdnu. Že že vlastně jako, že najednou neví, co budou dělat, nebo jak to budou dělat, s kým budou, nebudou. Mm. Prostě neví nic. A to je dobře. Protože v okamžiku, kdy vznikne tohle nic, tak k nám může přijít to božský. Může k nám přijít to, kdo my doopravdy jsme. A já myslím, že zrovna dešek jsme si vybrali krásně, protože dneska je vlastně konec toho novoluní, že jo. ten blížencích. Blíženci, to je fantastický znamení, který touží po dokonalosti sice, ale je to první znamení, kde my vlastně jsme schopni vidět sami sebe. Že oni jsou dva, že jo. Takže vlastně my jsme schopni jako se podívat a pozorovat své chování. To mi přijde dobrý. A takže já myslím, že teď dochází ke změně toho kolektivního vědomí. A to je tohle. E, prostě opustit všechny tyhle omezení. E, pochopit, že jsme si je vymysleli tady na zemi. Díky zkušenostem, tak jak jsem to říkala, no tak maminka řekla, nečmárej pozdě, tohle se mi nelíbí. A my jsme si řekli, ona mě nemá ráda. Já nebudu nikomu říkat, že ho mám rád. A takhle to nebylo. Ano, tak to vůbec nebylo. A my na tom někdy postavíme prostě celý život. A Někdy lidi bojují jako lvi za tyhle ty své problémy. Mm -hmm. Mají na nich postavenou svoji existenci. Mm -hmm. Musíme se prostě trochu smířit s tím, že jsme jako trochu nikdo. Podniku. Tři. A nebo že to je jenom iluze? Jenom nějaká utkvělá představa? Všechno, co jsme si vymysleli, tak je iluze. Hm? Protože jsme si to mohli vymyslet taky klidně jinak. Já myslím, že dobrým prostředkem, jak, jak to opus opustit, je odpustit. Mm -hmm. Tak jako pro zajícky. Hm? Protože když dejme tomu, že ta dcera se zlobí na tu maminku, že tenkrát ji zablokovala, tak se říká to v naší řeči, že se zlobila, že malovala na zeď, tak samozřejmě ji odpustí, protože si uvědomí, že prostě nikdo není dokonalý. A když to má být opravdu v nějaké rovnováze, tak musí odpustit i sama sobě, že vůbec přijala to takhle, protože tak to vůbec nebylo. Ona jenom nechtěla, být počítala všechno. No, všechny a ano, stíže, jo. no a to pořád být, říkáme na, na, na kurzech, papír. to tak vždycky je. Vy to tak nebylo. No, no oni ano. ti to někdy řekli. No. Maminka ti někdy vyčítala, že prostě nemohla kvůli tobě dostudovat, když ty jsi se narodila. Ne. No. To je jenom představa. Tak, je to tak. Takže to to. odpustit a pustit. Tak ono, vlastně, to jsou takový ty kroky, že jo, čtyři, kdy my vlastně jako v první fázi zvědomíme mm -hmm. tu věc. To znamená, že si uvědomujeme, že se děje, nebo že ji děláme, nebo že to takhle cítíme, nebo že máme ten problém, jak my tomu tady říkáme. No a druhý je, že vlastně to je to velké uvědomění, kdy zjistíme, že si to děláme sami. Mm -hmm. A pak. To je ten konstrukt, který tady na zemi je a který se hrozně ujal, který každý baví. Jo? Takže vlastně v okamžiku, když zjistím, že si to dělám sám, tak místo toho, abych řekl naštěstí, si za to můžu sám. To znamená, pokud si za to můžu sám, tak já to můžu taky změnit. Ale většina lidí si řekne, no, tak to jsem teda blbec. To jsem to zase, jo, a teď vlastně následuje u všech lidí, nebo u většiny lidí, normální pocit viny. Takže hmm. spolu s uvědoměním můžu si za to sám, následuje pocit viny. Takže proto je tam to odpuštění, že odpustit sám sobě ano. tu část sebe sama, která zapříčinila to, že se mi toto stalo. Ano. A my ani nemusíme někdy vědět, co to je. Prostě. Jenom si to odpustit. Když si to nevíme, no. takhle se to stalo. No. Takhle se to spojilo. No, teď se mi to nehodí, tak to zase rozpojím a je to. No a pak následuje třetí krok, to je odezdání. Že jo? Protože co s tím? No, tak teď to vím. Teď jsem si to odpustil, ale furt to ještě není ono. Pořád je tam ještě takový ten zvláštní pocit, že co teď s tím? Takže teď musíme to už nechat být. Poslat to pryč. Mm -hmm. Odezdat to. To dávám. Posílám. To už se mě netýká. A poslední je. Děkuji. Miluji tě. Zdení podstatě, když schrnu naše povídání, ty jsi přišla s jednou velmi důležitou zprávou, o které si před chvilkou mluvila, že už je to tady. Už se a my to stalo. A to máme začít žít. A to si myslím je to nejzásadnější sdělení v téhle době. A nemůžeme to hledat venku. Musíme hledat to spojení v sobě, protože v každé době, v které my jsme, tak musíme najít vlastně ten boží zdroj, z kterého my jsme, a ten manifestovat tady na Zemi v našem vlastním hmm. provedení. Tak to je. To je nádherný. Tak. A to můžeme. To všichni můžeme dělat. a to je to nejnádhernější, z čeho se můžeme radovat. Opustit to staré, staré koncepty pro nové, neohraničené. Tam je právě to velký uvědomění, že si to jako děláme sami. A když si to děláme sami, tak to je fajn, protože to můžeme taky sami opustit. Horší je, když máme pocit, že nám to někdo dělá, že jo? tak pak jsme, ten, pak jsme oběť a to s tím se prostě Pracuji no, to vydouplím na stěnu, jestli vyník je venku anebo vevnitř. Jenom ta hlava to má trochu jinak, že to je jednodušší, když je vyník venku. Ale to není podstatný. teď, podstatný je z toho vystoupit. Tak je to. Protože ten, to je ten, ten to velký nové. přerod lidstva, kdy vlastně ano. my si prostě uvědomíme, že to máme ve svých rukách. Já bych, já bych každému teďka doporučila, aby, nebo prostě bavte se tím. Prostě sedněte si a představujte si. Představujte si, jak je to krásný. Jaký byste si přáli mít vztahy. Jak byste si přáli uh, mít kolem sebe přírodu, květiny. Jak byste si přáli vlastně chodit po té zemi, zpívat. Jaký, jaký mít setkání a prožívat ty nádherné chvíle toho souladu a toho všeho, co se nám třeba zdá uh, dneska neskutečný, ale co když je to úplně v obráceně, co když tohle je skutečný a tohle je neskutečný. Teď to je to jenom to, čemu jsme uvěřili. A pokud my uvěříme, že je to jinak, tak co my víme? Teď jsme to neskusili. Je. Takže ja, zkusme to. Tohle je důležitá zkusme věc. To si plnit své sny. Ano. V každém okamžiku. Ano. A zdení, já ti moc děkuji přišla se s nesmírně důležitým sdílením a moc se těším, jak nám to všem začne docházet <laughs> a jak to začneme žít. Děkuji, Alžbětko, je to moc krásný. Moc si vážím toho, co tady děláš a co děláte vy všichni. Je to moc hezký. Je to vzájemný. Už se to stalo. Teď. Ještě prosím vás, kdyby, prosím tě, kdyby nějací diváci teď jako se toho chtěli víc chytnout, psala si o tom nějaké knižce? No. Ve všech knížkách. Ve všech, ale mohla bys nějakou doporučit, která jako je lepším návodem k tomu, jak si pomoct vystoupit z toho? Já myslím, že poslední je ta úžasná. To je o ty síle vlastně o ženský síle tvořivý, která vlastně nás vede tím mm -hmm. naším životem. První je, že se musí všichni podat pocitům, který mají a nesmí se bát prostě mm -hmm. to pustit ven v té naší lidské podobě, kterou prostě teď mm -hmm. zrovna prožíváme a e, nechtít dopředu vědět, co z toho bude, mm -hmm. protože to je právě ta ten zázrak. Prostě cesta k sobě. Jo. Moc děkujeme za děkuju. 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 děkuju, děkuju, děkuju.